Dobrý den, vážení a milí přátelé, tak zdraví vás z veterinární vyšetřovny pan doktor Tygřík, velký to chlapík, úžasný týpeček, krásný kocoureček. Chlapeček pochází z Kladenska, díky mocodným lidem se dostal k nám do srdíčkového útulku a přátelé, věřte mi, některé ty případy jsou tak velký a vážný, že vy v tom začátku vůbec nedoufáte, že by to jako jednak, že by to zvířátko žilo ještě hodně, hodně dlouho a jednak máte tam momenty, kdy u těch hraničních případů jsou chvíle, kdy nedoufáte, že to dopadne dobře. Dopadlo to nejlíp, jak mohlo, byť by měl kocůrek zdravotní potíže, je to paráda s tygříčkem. Tygříček prošel velkými úskalími, přišel s obrovskou ránou v oblasti hlavičky a přišel s neměřitelnými ledvinovými hodnotami. Vyhublý. On byl akutně vlastně v akutním zdravotním stavu, kdy to jeho tělíčko bylo zubožené, bylo schnilé a já nevím, co všechno, ta rána hnila. A my jsme měli štěstí, protože my jsme volali akutně paní doktorku a ona mohla přijet. Takže všechno se odehrávalo tady u nás, rozkapali jsme chlapečka infuzemi, nemohli jsme ho dát do narkózy, takže šel do lehčí sedace, protože ta rána zhnisaná se musí ošetřit a ono je to bolestivý, musí se ty okraje jakoby sundat toho, té zhnisané rány a vlastně ořezat a vyčistit a tak dále. A on to zvládl. Nebylo to jednoduché, přidružovaly se další potíže, nebylo toho málo, fakticky to bylo náročné. Ale stalo se, že tygříček to překonal. Řešili jsme tam velký, vážný střevní bakteriální problém. Řešili jsme opravdu jakoby další komplikace, kdy se tam přidružily záněty močového měchýře, to ve velkém rozsahu. A co se týče třeba těch střev, on tam měl vybitou mikroflóru a ono se to řeší opravdu několik dlouhých měsíců. Já bych řekla, 3/4 roku jsme to tělíčko srovnávali. Pak nabyl i sílu, teď je zase trošičku hubenější, pravidelně ho kontrolujeme, ty ledviny jsou tam trošičku stouplý. On má takový velký znamínko tady na tvářičce a my to neřešíme, může to být nějaký útvarek, zhoubný, nezhoubný, jakýkoliv, neřešíme, kocourek si tady skvěle žije a tak dále. A on bydlel nejprve ve výběhu trojce, pak přišly kočičky, kterým jsme ten výběh museli uvolnit, felvkové, fivkové a následně, protože on je takový jakože teritoriální kocourek, dokáže se po někom ohnat, vrhnout se na někoho, ale takový jakoby festovně, není to takový to, že se kočičky nesnesou a vyhodí se z nějakého pokojíku, tohle už je, že tygříček po někom fakt může docela brutálně jít, na druhou stranu zase koťátka nebo některé kočky absolutně ignoruje. Ale proto on dělá tady pana doktora, je tady ve vyšetřovničce z toho důvodu, že každé zvířátko potřebuje v životu ten svůj komfort a nemůžou být ve stresu jak tygřík, tak ostatní kočičky. Některý je milionový, ale jsem tam lupne v bedničce a dokáže po někom vystartovat. Co se týče tygříčka, on by vám chtěl říct, že slaví útulkové Vánoce a že by si moc, moc přál své dárečky a vy tam uvidíte, jaké dárečky si tygříček přeje. Je to úžasný kluk a my budeme věřit, že si bude přát něco fajnovýho, úžasného a že ty dárečky taky dostane. Děkujeme vám za podporu a pomoc. Děkujeme vám za pozornost a to je jasný, že je dostane, viď? To víš, my jsme tě nenechali bez dárku. Tak, máme z něj radost, doufejme, že mu zdravíčku bude sloužit, už to není mladý kocůrek a on se vám zase přihlásí s novinkami, to je jasná zpráva, jasná věc. Mějte se, přátelé, děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase. Já jsem z něho měla dlouho respekt a on sem tam tak jako rafne, ale nekousne úplně, takže dlouho jsem z něj měla respekt z kocůrka, teď už jsme úplně prostě, už vím, co od něj čekat, je úžasný prostě. Čau, čau, čau.